Palmový olej, levný zabiják, kterým se denně krmíme, nebo nebezpečí skryté v palmovém oleji se nazývá nasycené mastné kyseliny, či přímo stop palmovému oleji. To jsou titulky, které je možné si pravidelně přečíst v našem tisku. Je problém používání palmového oleje skutečně hrozbou pro naše zdraví, nebo je to jeden z řady řetězů nesprávných interpretací, kterých se média dopouštějí? A jak tuto problematiku vidí studenti? Na to se dnes podíváme v pořadu Pod lupou. Základním faktem je, že palmový olej se vyrábí z plodů palmy olejné a jeho výroba přijde velmi levně. V poslední době se nejvíce hovořilo o palmovém oleji a já jsem se trošku vyděsila, když mi různé kamarádky volaly před Vánoce a říkaly, já už nebudu moc pect vánoční cukroví, protože ve všem je palmový olej. Já osobně si o tom myslím, že ta kauza je trošku zmedializovaná a že jedno, jestli je to palmový olej, kokosový olej nebo jiný olej, ale v podstatě jde o snižování biodiverzity, čili v důsledku toho, že pěstujeme různé zemědělské plodiny a je jedno, jestli je pěstujeme v tropech anebo u nás na českém poli, tak provádíme před ně nějaký zábor půdy. Čili z toho místa, kde něco chceme pěstovat, logicky musí ustoupit přirozené biotopy, přirozené ekosystémy, čili druhy rostlin a živočichů, kteří tam měli přirozené prostředí a namísto nich tam zavedeme nějakou kulturu. Čímž samozřejmě dochází k tomu, že pokud toto provádím na cenných místech, kde se vyskytovaly chráněné druhy rostlin, chráněné druhy živočichů, tak jak ty rostliny, tak ti živočichové přicházejí o přirozené prostředí. A u nás se s tím setkáváme dnes a denně. Ať už je to zavádění lesních kultur a přemnožení kůrovce, ať už to byly mandelinkové aféry před x lety, které už se možná dneska trošku pozapomněly a další, ať už jsou to sarančata, která se přemnožují v Mexiku a ve Střední Americe, kdy se tvrdí, že tam není hlad, protože buď je kukuřice nebo jsou sarančata. Všechno tohle vlastně vede k nějakému snižování biodiverzity, ale člověk vlastně není jenom negativní činitel. Člověk tu biodiverzitu na jedné straně snižuje, ale na druhé straně se různými záchrannými programy a nebo i pouhou účinnou ochranou přírody a krajiny a ochranou druhů podílí na zvyšování druhové pestrosti anebo alespoň na jejím zachování. To zachování druhové pestrosti se řeší jak na národních úrovních, tak samozřejmě i na evropské úrovni, ale tak i na celosvětové úrovni, kde existuje řada úmluv, dokonce existuje metadatabáze druhů a ekosystémů, která je volně dostupná a těch informací je spousta, jen je potřeba všechny tyto úmluvy dodržovat a účinně se na tom podílet. Když se vrátíme tedy k zavádění, k pěstování určitých plodin, není podobným příkladem řepka? Určitě. Řepka je další užitková plodina a samozřejmě pokud pěstuju na velkých plochách jakoukoliv plodinu, vždycky dochází na tom místě ke snižování druhové diverzity. Odborníci radí, že při výběru palmového oleje máme hledat označení certifikátu kvality, které garantuje ekologický přístup producenta. Na problematiku palmového oleje si posvítili studenti gymnázia Františka Křižíka v Plzni. Výstava v ZOO Plzeň, kterou žáci sami iniciovali a sestavili, přibližuje problematiku z mnoha stran pohledu a především na ní studenti reflektují své poznatky. Tak dalo mi to spoustu zkušeností, hlavně teda negativních, protože jsem se dozvěděl spoustu informací o tomto tématu a ty informace jsou hodně znepokojící. Zaměřil jsem se na podmínky, ve kterých se pěstuje palma olejná, a taky na problematiku toho pěstování vůbec té palmy. Samozřejmě to byly ty negativní informace. Jak to konkrétně na těch polích probíhá? Probíhá to tak, že palma olejná se konkrétně pěstuje v Malajsii a Indonésii. A vlastně 1/8 pralesů deštných, který se tady vyskytují, byla kvůli té palmě vykácená. No určitě mi to dalo nějak jako větší povědomí o té problematice a
teď už si určitě na to dávám větší pozor. Palmový olej je takový téma, který už se diskutuje delší dobou. A já jsem si říkal, že mě trošku vadí, jakým způsobem se vlastně dostávají ty informace k lidem a jestli vlastně vůbec jsou lidé dostatečně informováni o problematice palmového oleje a pěstování palmy olejné, ze které se vlastně z jejich plodu se vyrábí ten olej. A do značné míry mi vlastně i vadí takový ten fanatismus a zkratky, které vlastně vedou k různým takovým přístupům, které jsou takový do značné míry, jak to říct, neuvědomělý a lidé se potom chovají i třeba tak, že přestanou prostě konzumovat, aniž by vlastně věděli proč. Jo. Takže je to trošku problematicky medializováno. Je to tak? Nedostatečně si myslím a lidé ale taky moc nemají potřebu sami si ty informace zhánět a mám pocit, že dost často je pro ně taková ta tak, jako přiznání si toho problému věcí, která je jako vlastně tíží, takže radši o tom problému nebudu vědět a nebudu ho prostě řešit. Takže my jsme chtěli vlastně oslovit ty lidi trochu aktivně a zároveň jim dát možnost v té problematice trošku si utřídit ty znalosti a na základě nějakých objektivních znalostí prostě si vytvořit vlastní názor. Výstavu s názvem Palmový olej mají lidé možnost vidět v Zoo Plzeň ještě do 10. října. Dočkala se již kladné odezvy nejen od laické, ale i odborné veřejnosti, třeba od Stanislava Lhoty. Což je jeden z největších odborníků na problematiku palmového oleje. Často na Borneo v těch oblastech tráví svůj volný čas i pracovní čas. Byl i spoluautorem filmu Zelená poušť a výstavu shlédl a měl velkou radost, že se naši studenti do toho zapojili a hrozně ho to potěšilo.